V Apolloniových úlohách pracujeme s takzvanými kruhovými objekty. A co může takový kruhový objekt vlastně být? Tak může to být samozřejmě kružnice, která má nějaký určitý poloměr. A nebo bod, což je vlastně kružnice s nulovým poloměrem. No a o přímce uvažujeme jako o kružnici, která má poloměr nekonečně velký. V Apolloniově úloze máme obvykle zadané 3 kruhové objekty a naším cílem je sestrojit takový kruhový objekt, který se těch zadaných dotýká právě v jednom bodě. A často se stává, že Apolloniově úloze vyhovuje více řešení. Například pro tuhle konfiguraci by vyhovovaly 4 řešení. Existuje celkem 10 různých Apolloniových úloh a jsou to různé kombinace kružnic, přímek a bodů. Ale samozřejmě, v každém tomto zadání se ještě může lišit poloha zadaných objektů, takže těch možností a počtu řešení dostáváme podstatně víc. V následujícím segmentu se podíváme na nějaké poznatky, které je dobré znát pro řešení Apolloniových úloh. Začneme s trojúhelníkem a jeho kružnicemi. V trojúhelníku můžeme sestrojit kružnici opsanou, vepsanou a připsanou. Střed kružnice vepsané leží v průsečíku os jeho vnitřních úhlů. Sestrojíme si tedy osy vnitřních úhlů trojúhelníku a najdeme jejich průsečík, který je středem kružnice vepsané. A z tohoto průsečíku sestrojíme kružnici, která je kružnicí vepsanou tomuto trojúhelníku. Jako další je kružnice opsaná, jejíž střed leží na průsečíku os stran. Sestrojíme si tedy osy stran a najdeme jejich průsečík. Z tohoto středu sestrojíme kružnici opsanou. A ještě nám zbývají kružnice připsané. Jejich středy leží také na průsečících os úhlů, ale tentokrát těch vnějších. Sestrojíme si tedy osy vnějších úhlů trojúhelníku a tam, kde se nám tyto osy protínají, budou ležet středy kružnic připsaných. A z těchto středů sestrojíme kružnice. Takže každý trojúhelník má celkem 3 kružnice připsané. Dalším důležitým poznatkem je konstrukce tečny ke kružnici z daného vnějšího bodu. Existuje několik způsobů řešení. Ukážeme si například konstrukci pomocí Thaletovy kružnice. Začneme tím, že si spojíme střed kružnice s bodem, z něhož povedeme tečnu. Najdeme si střed vzniklé úsečky a z tohoto středu sestrojíme kružnici k jednomu z jejich krajních bodů. A tam, kde nám tato nová kružnice protne naší zadanou kružnici, budou body dotyku. Povedeme přímky v bodech dotyku a zadaném bodu A, a to budou naše hledané tečny. Dále budeme velmi často hledat společné tečny 2 kružnic. Pokud jsou ty kružnice vnější a nikde se neprotínají, například jako v tomto případě, tak ty tečny existují celkem 4. Dvojce vnitřních a dvojce vnějších tečen. Tyto páry tečen se protínají ve 2 středech stejnolehlosti těchto kružnic. Nejprve si sestrojíme vnější tečny. Podíváme se, která kružnice je větší. V našem případě je to ta oranžová. A zmenšíme si obě kružnice o poloměr té menší. Po zmenšení se z červené kružnice stal pouze střed a z oranžové tato tečkovaná kružnice. A nyní hledáme tečny těchto nových objektů. Tyto provizorní tečny posuneme o tu vzdálenost, o kterou jsme předtím zmenšovali. A to tak,
že si z té tečny sestrojíme kolmici na střed S1. Tam, kde se nám tyto kolmice protnou se zadanou kružnicí, budou body dotyku vnějších tečen. Těmito body dotyku povedeme rovnoběžky na provizorní tečny. No a výsledkem je pár vnějších tečen zadaných kružnic. V průsečíku těchto tečen leží jeden ze dvou středů stejnolehlosti těchto kružnic. Ještě si musíme sestrojit vnitřní tečny. Průsečík těchto tečen leží na spojnici středů a tuto úsečku si rozdělíme v poměru poloměrů našich zadaných kružnic. Sestrojíme si tedy libovolný paprsek z S1, poznačíme si, kdy nám tento paprsek protnul kružnici a za tento průsečík naneseme poloměr druhé kružnice. Vznikla nám úsečka, jejíž délka je vlastně součet poloměrů těch kružnic. Její krajní bod spojíme se středem S2 a povedeme na ní rovnoběžku tím bodem, který nám leží na oranžové kružnici. A tam, kde nám tato rovnoběžka protne spojnici středů zadaných kružnic, bude průsečík vnitřních tečen. Jak vidíme, už jsme jednu z nich sestrojili, takže například podle osové souměrnosti si sestrojíme i druhou vnitřní tečnu. A v jejich průniku leží druhý střed stejnolehlosti zadaných kružnic. Dalším nezbytným poznatkem pro řešení Apolloniových úloh je kruhová inverze. O ní máme na kanále speciální video. Bude nás zajímat především to, že střed řídící kružnice se v kruhové inverzi zobrazí do nekonečna. To znamená, že pokud v zadání úlohy máme nějaký bod, můžeme se ho úplně zbavit a řešit takzvanou inverzní úlohu pouze se dvěma kruhovými objekty. Taky je dobré vědět, kdy se nám v kruhové inverzi zobrazí kružnice na přímku a naopak. No a pro jednodušší Apolloniovy úlohy se nám taky samozřejmě bude hodit stejnolehlost.